brada z kamene, drtivá pravačka, srdce bojovníka a odvaha. To vše zdobilo Jamesa Braddocka, skromného Američana, jehož příběh dodnes fascinuje a inspiruje lidi po celém světě. V době finanční krize, těžkých časů, změn a nesouladů, kdy společnost plakala nad krutými osudy a zradou systému, znamenal boxer James Braddock mnohem víc, než se mohlo zdát. James Braddock se narodil v roce 1905 v New Yorku a od dětství koketoval s mnoha sporty. Pro vhodné fyzické předpoklady u něj nakonec zvítězil box. Po svých 21. narozeninách debutoval mezi 16 provazy v zápase polotěžkých vah. V následujících 3 letech si pak vypracoval úctyhodnou bilanci, čítající 29 vítězství, 3 porážky a stejné množství remíz. Braddockovi tehdy nic nechybělo. Díky boxu si žil na velice slušné sociální úrovni. Peněz měl dostatek a proto přemýšlel, kam je nejlépe uložit. Nerozhodl se ale dobře. Investoval do akcí a když se pak burza zhroutila, přišel o všechno. Zlatá léta společnosti zšedla bídou reality a finanční krize postihla celou Ameriku. S přicházející krizí odešla forma a k tomu navíc začal sportovní vzestup 189 cm vysokého bejce postupně uvadat. Braddock se přestal těšit takovému zájmu jako na konci 20. let, začal sbírat porážky a luxusní finanční odměny nahradily ty minimální. Přirozeně se o něm přestalo hovořit jako o budoucím kandidátovi na post vyzývatele pro boj o světový titul. Kariéra někdejšího talentu šla strmě dolů. Navíc ho s každým dalším zápasem víc a víc trápilo zranění. Braddock si totiž poté, co přišel o dům i úspory, při jednom ze zápasů zlomil ruku. Kvůli odměnám ale nepřestal boxovat. Aby uživil rodinu, byl v těžkých časech nucen jako dělník vypomáhat v docích. Tato nepravidelná práce se pro něj po několika nezvládnutých střetnutí stala jediným zdrojem příjmu. Boxerská asociace ho totiž připravila o profesionální licenci. V duelu i kvůli zlomené ruce předvedl nevýrazný a matný výkon. Víra i naděje pro desítky milionů nezaměstnaných Američanů pohasínaly rychleji, než zapadlo slunce a Braddock nebyl výjimkou. Sociální dávky mu nemohly stačit na pokrytí rodinných potřeb, stravu ani elektřinu, natož na důstojné bydlení. Jimmy byl tehdy na úplném dnu a tíživou situaci řešil žebráním. Dokonce si dokráčel vypůjčit peníze k promotérům, kteří mu sebrali boxerskou licenci. Po necelém roce balancování za hranicí bídy dostal náhle v roce 1934 příležitost k absolvování jednoho zápasu s jednorázově udělenou licencí. Corn Griffin, aspirant na boj o titul, přišel těsně před galavačerem kvůli zranění o soupeře. Protože mnoho boxerů proti němu odmítlo bez přípravy nastoupit, nabídku dostal Braddock. Ten ji bez váhání den před měřením sil přijal. Sice měsíce netrénoval a byl si jist porážkou, ovšem také solidní finanční odměnou. Byl to poté obrovský šok, když pohublý a zesláblý Braddock ve vypůjčené výstroji ve slavné Madison Square Garden uštědřil jednoznačnému favoritovi Griffinovi ve 3. kole knockout. James Braddock vstal z mrtvých, psali překvapení novináři. A fanoušci ti ho chtěli vidět znovu. Boxerská asociace i proto ustoupila a udělila Jimmymu licenci a možnost boxovat s Johnem Henry Lewisem. Braddock, který si při ústupu ze slávy pokazil bilanci na 42 výher a 23 porážek, dalšího favorita také udolal. Tentokrát na body. Chudí Američané měli náhle ke komu vzhlížet. Cítili, že je jejich nový hrdina jedním z nich. Při dalším zápase měl Braddock obrovskou diváckou podporu, přesto byl opět médii odepisovaný. Vždyť Art Lasky si ho vybral jen jako odrazový můstek k zápasu o titul. Jenže sebevědomí Lasky zklamal a v nabité americké sportovní hale opět dominoval znovu zrozený válečník. Neskutečný comeback a 3 vítězné zápasy nad potenciálními vyzývateli mistra světa pasovaly najednou Braddocka do jiné pozice. K utkání s obávaným obrem a tehdejším světovým šampionem Maxem Bayerem. Mužem, který svými zabijáckými údery mezi provazy ukončil život 2 soupeřům, který do té doby nazbíral 41 výher a pouhých 7 porážek, a také mužem, který Braddocka označil za zcela nedůstojného soupeře. O tom, že se v úsudku zmýlil, přesvědčil tehdy 30-letý Braddock o 4 roky mladšího mistra světa náhle po úvodním gongu. Od prvních kol rozdával více úderů a na body vedl. Když se pak Bayer několikrát pokusil o své vražedné kombinace, proti největšímu outsiderovi všech dob uspět nedokázal. Podceňovaný Braddock po 15 kolech mohl slavit s pásem světového šampiona. Vydřený titul obhajoval o 2 roky později proti Joe Louisovi.
legendárního rohovníka, jehož úder je dodnes považován za jeden z nejtvrdších v historii, Braddock poslal v prvním kole k zemi. Lewis ale situaci zvládl, vstal a v sedmém kole soupeře sám knockoutoval. Braddock přesto odešel do důchodu jako vítěz. Při své rozlučce v roce 1938 porazil Tommyho Ferra. James Braddock zůstal navždy skromným hrdinou. Hrdě sloužil ve druhé světové válce a poté pracoval s těžkou technikou v docích, kde si vydělával během krize. Pro svou rodinu opatřil dům v New Jersey, v němž žil až do své smrti v roce 1974.